Zámek Kunín se netěší takovému vyhlasu jako jiná šlechtická sídla, ale neprávem. Díky velmi dobrým vztahům kastelána Jaroslava ze Zulčíka s potomky původních vlastníků jsou jeho interiéry vybaveny tak, jako v době, kdy zde žila hraběcí rodina. Přitom najít její potomky nebylo jednoduché. My jsme patrali po té rodině Bauerů asi 5 nebo 6 let, jako by se po nich po válce úplně zavřela voda. A nakonec jsme našli jeden kontakt do Spojených států amerických a v roce 2001, 14 dní po atentátu v New Yorku, přiletěl velice starý pán Nikolaus Bauer Chlumecký se svými dětmi. Vzali s sebou své příbuzné z Rakouska a ti začali kunínský zámek navštěvovat. Zejména doktor práv Ronald Riedl přiváží ze Salzburgu do Kunína věci, které zde patří. Alba, obrazy, snímky a dokumenty, ale i památku na svou matku Margaret Ruth Bauerovou, která se věnovala výrobě šperků. A který dar je nejvzácnější? Rodina Bauerů nám věnovala zařízení jídelny, velice vzácné stříbrné servisy, textilie, původní textilie s korunkami, s monogramy a tak dále, takže máme velkou radost z té jídelny. No a pak samozřejmě z několika obrazů a ten obraz nejcennější, obraz loutnický z poloviny 17. století, pro nás hodně důležitý. On zdobil kdysi dávno zdi salonu ve Vídni a vrátil se po 100 letech k nám zpátky na zámek do Kunína. Návštěvníky kunínského zámku ale určitě zarazí prázdné rámy na zdech. Obrazy, které do nich patří, jsou zde k nahlédnutí jen na fotografiích. Po válce se plátna ocitla například v expozici Ostravského muzea. To zatím odmítá umělecké dílo do Kunína byť jen zapůjčit. To jsou dva nejcennější obrazy, které bohužel jsme do zámku ještě nezískali. My o nich víme, my jsme zjistili, kde obrazy se nacházejí. Já věřím, že určitě přijde jedna doba, kdy ty obrazy se vrátí. Bude to určitě velká slavnost a my se o ty obrazy tady u nás také postaráme. Kunínský zámek nepřišel ale jen o obrazy. Za války a za totality se stal obětí celkové devastace. Unikátní barokní komínový systém ale přežil zlé časy bez úhony. Na půdě si ho návštěvníci mohou prohlédnout hezky zblízka. A to už je hraběnka Marie Walburga. Nejpozoruhodnější osobnost zámku. Začátkem 19. století zde založila vzdělávací ústav. Byla to nesmírně osvícená a tolerantní žena, jejíž velkou vášní byly růže. Proto zde vznikla krásná tradice. Každý rok na konci léta zdobí zámek aranžmá královny květin. S kunínským zámkem se rozloučíme procházkou po zahradě, jejíž dominantou je kuželna. Zahrada nabízí nejen procházku a odpočinek. Je to živé místo, na kterém jsou lidé vítanými hosty. O záchranu zdejšího zámku se výraznou měrou zasloužil zdejší kastelán a také vedení obce Kunín. Díky nim je teď právem nazýván barokní perlou Moravy. Pro Slovenskou televizi Eva Panošová, Kunín.